Za parodii na otevřenost označil zveřejnění nového posunu v kauze Čapí hnízdo bez odůvodnění. Zveřejňovat by se podle něj měly informace, které jsou podložené a které je možno odůvodnit občanům tak, aby lidé měli důvěru v justici. Hostem je dnes místo Pirátské strany a předseda jejího poslaneckého klubu Jakub Michálek. Dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Příjemný poslech vám přeje Vladimír Kroc. Interview Plus Co jsme se to vlastně v pondělí z městského státního zastupitelství dozvěděli? Jak se ukázalo, úplně tomu zřejmě nerozumí ani ministrně spravedlnosti. Vy to chápete, jak? No, já to chápu tak, že denník N zavolal nějakým lidem, kteří jsou, nevím, jestli známí nebo kolegové pana Šarocha, a zjišťoval, v jakém je stavu ta kauza, kterou celý národ sleduje, a tito lidé mu řekli, že už to. Uh, tedy pan Šaroch vyřešil tak, že to zamítla Deník N to vydal jako velkou zprávu. Všichni to převzali a teď se vlastně zjistilo, že to je nějaký koncept, jestli vůbec. Nikdo neví, proč vlastně uh, takové rozhodnutí je navrhováno a je z toho celý vlastně takový guláš, který samozřejmě obrovským způsobem zajímá média, zajímá občany, protože to, je, uh, protože to je kauza, která se tady už táhne a dominuje tomu politickému prostoru několik let. No ale měli bychom ferově říci, že žalobci přece avizovali, že by rádi to rozhodnutí uveřejně do konce srpna. To je pravda? Ano a to se bohužel nestalo proč se to nestalo, tak na to se asi nemám vás, ale jak si vysvětlíte to, že státní žalobce Jaroslav Šaroch po čtyřech letech dozoru ve věci zřejmě změnil právní názor? Tak, jak už jsem řekl, nejsou zveřejněna v podstatě ani základní elementární fakta proč došlo k té změně, čím je to vysvětlováno. Já samozřejmě mám nějaké povědomí o tom případu, které vyplývá z toho, že jako člen mandátového imunitního výboru jsem se seznámil s celým tím spisem. Současně mám zákonu povinnost zachovávat mlčenlivost o těch konkrétních věcech, které v tom spisu jsou, takže to nemůžu úplně podrobně komentovat. Ale jak už jsme tady řešili na začátku, domnívám se, že gro té věci bude. V prokazování úmyslu Andreje Babiše, jestli ten dotační podvod se podaří prokázat. To, že ten dotační podvod spáchal úmyslně, a samozřejmě tam je obrovská volnost, ve které můžou hodnotit orgány činné v trestním řízení, to zda ten úmysl byl prokázán nebo nebyl prokázán. A to je samozřejmě i něco, co možná veřejnost trochu trápí, protože když se podíváme na ty desítky tisíc případů, kde ti pachatelé jsou odsouzeni, tak to řekněme, usvědčení toho pachatele zdaleka není tak důkladné a často se s tím soudy ani nevypořádají v rozsudku a toho pachatele pošlou do vězení, zatímco u premiéra tedy je to podstatně delší, ten spis je podstatně mohutnější, což asi je logické, protože je, se tam očekává, že obhájci budou velmi důkladní v tom, aby to rozstřeli a ukazuje to, že tam je určitý, řekněme, nepoměr v tom rozsahu, jak se dokazuje ten úmysl u premiéra a u ostatních občanů. – Jestliže bývalá ministrně spravedlnosti Válková už v prosinci veřejně řekla, bylo to na DVTV, že trestní stíhání Andreje Babiše bude s největší pravděpodobností zastaveno, nemůže to být prostě tak, že se skutečně vyšetřovatelům nepodařilo nashromážit dostatek důkazů, takže by s nimi před soudem žalobce neobstál? Tak paní Valková, stejně jako já, je člověkem, který byl v tom mandátovém umilitním výboru, a současně paní Valková má určitou, řekněme, vlastní, vlastní názor, který je dán tím, že pochází z hnutí Ano, a víme, jakým způsobem vnitřně funguje hnutí Ano, kde v podstatě člověk, aby šel nahoru, tak musí nějakým způsobem prokazovat lojalitu. Takže i to určitým způsobem omezuje, řekněme, důvěryhodnost těch názorů, které jsou z její strany v této, řekněme, odborné záležitosti pronášeny. Stejně tak logicky my můžeme být napadáni, že jako opozice chceme, aby premiér byl usvědčen, nicméně my v této věci pouze apelujeme na to, aby justice přesvědčivým způsobem vysvětlila občanům, proč tedy odklánět peníze z dotačních fondů není podvod čerpat je jiným způsobem a jestli to tohle to vlastně jako je legální způsob, kterým můžou všichni občané a všichni podnikatelé do budoucna podnikat. Problémy kolem premiéra Andreje Babiše vytvořily krizi důvěry občanů ve stát, kterou může vyřešit jen to, že se případ Čapího hnízda dostane před soud. V prohlášení to uvedl spolek Milion chvilek. Není to opravdu zájmu samotného premiéra, aby se očistil před soudem? Tak toto já nechci hodnotit, co je či není v zájmu premiéra, ale je jednoznačné, že jak státní zástupci, tak soud musí dodržovat zákon a státní zástupce, státní zastupitelství tam má nějaké povinnosti, jak rozhodnout, pokud dospěje k závěru, že to třeba trestní či nebyl, že se nestal, nebo že se tam uplatní imunita, nebo cokoliv dalšího. Takže není to úplně tak, že když se vede trestní řízení, takže by se mělo postupovat podle toho, co je v zájmu toho či onoho člověka, ale státní zástupce musí vždycky postupovat podle zákona. To je mi jasné. Já se ptám spíše na váš názor, jestli skutečně pokud tedy Andrej Babiš tvrdí, že skutek se nestal, že nic neudělal, že by skutečně ho měl očistit soud, protože v tu chvíli, nebo do té doby, pokud by se zastavilo to trestní stíhání, tak bude asi hodně těch, kteří o tom budou pochybovat. Já se domnívám, že takřka všichni pachatelé trestných činů i osoby, které jsou nevinně trestně stíhány, tak chtějí, aby se jejich trestní stíhání zastavilo co nejdřív v tom, nej, v tom prvním stádiu, čili uh, aby ho zastavil buď policejní orgán nebo aby ho zastavil státní zástupce. No, a pokud se ukáže, že státní zastupitelství trestní stíhání všech obviněných skutečně zastavilo, co se bude podle vás dít dál? Já myslím, že to bude velmi záležet na tom, jak přesvědčivé bude to odůvodnění. To znamená, předpokládám, že dřív nebo později dojde k jeho zveřejnění. Myslím si, že to je logické. Ostatně státní zástupci mají možnost podle trestního řádu informovat veřejnost prostřednictvím médií o těch závažných kriminálních kauzách, které řeší. Takže předpokládám, že i v této věci bude velmi podrobné a přesvědčivé odůvodnění, jak státní e, zástupce rozhodl, ať už e, se rozhodne Andreje Babiše, e, u Andreje Babiše zastavit to trestní stíhání nebo e, podá obžalobu. Říkáte dřív nebo později, ale čím později, tím hůře, ne? Proč zatím neznáme to odůvodnění? Zatím není finální rozhodnutí, takže nejdřív se musí rozhodnout a pak by se to, pak by mělo být zveřejněno, nebo současně s tím by mělo být ideálně zveřejněno i to odůvodnění. Mluví se, že tam je nějaký 90 stránkový rozhodnutí. Já si myslím, že méně je někdy více a že když se to občas přehání, tak se to tak se vlastně ta přesvědčivost potom i vytratí. Takže velmi jednoduše je potřeba, aby to vysvětlili skrze média, proč to stresní stíhání zastavili, když běželo čtyři roky a. Po celou dobu se tvářili, že je všechno v pořádku. Právě čtyři roky je to podle vás tak složitý případ, že je to adekvátní ta doba? Já si myslím, že ten případ je skutkově relativně jednoduchý. Co je tam složité, je osoba toho obviněného. Je to stejné jako v případě pana doktora Davida Ráta, kde je velmi dobře vidět, jak důkladně musí organičné v trestním řízení. Posuzovat a odůvodňovat svá rozhodnutí tak, aby nedocházelo k jejich spochybnění u, odvolací, u odvolacího soudu, protože pokud to nebude důkladně připraveno, tak samozřejmě tito obvinění, řekněme, v těch politicky exponovaných kauzách a nám se to úplně tak v České republice nedaří řešit ty politicky exponované kauzy tak, aby došly k soudu a proběhly relativně rychle, tak jako u ostatních pachatelů trestné činnosti, tak to samozřejmě ty soudy to musí velmi pečlivě odůvodňovat. Ještě se vrátíme ke slovu ministrně spravedlnosti Marie Benešové. Ona problém stahuje na celou soustavu státního zastupitelství. Má podle vás pravdu, nebo je to, řekněme, určitá hrozba, takový signál, že žalobci se mají na co těšit? Mohl byste to upřesnit, ten dotaz, v čem má pravdu? V tom, že je to problém vůbec struktury státního zastupitelství? Já si nemyslím, že by to byl problém struktury státního zastupitelství, tak ta je v podstatě stejná, jako když byla paní Benešová nejvyšší státní zástupkyní. A jak chápete tomu, co řekla, že vlastně vůbec nerozumí tomu, co se teď děje? To já s ním v podstatě souhlasím, protože ten způsob jakým státní zastupit v podstatě státní zastupitelství se k tomu postavilo, tak že aby se vlk nažral, jako zůstala celá, to znamená, aby splnili nějaký termín, který dali veřejnosti, ve kterém učiní nějaké rozhodnutí, asi a současně vlastně žádné rozhodnutí neučinili, takže zveřejnili, že mají nějaký koncept, no to úplně seriózní samozřejmě není, takže logické by bylo, kdyby se opravdu snažili tu věc vyřešit v tom daném termínu a v té době vydali to rozhodnutí Posloucháte Interview Plus. Rozhovory s významnými lidmi, kteří mají vliv. Premiéra každé všední dopoledne po půl dvanácté na Plusu. Hostem je Jakub Michálek, předseda poslaneckého klubu Piránské strany a místo předseda Pirátů. Vy jste podal žalobu, kterou se domáháte, aby premiér Andrej Babiš zveřejnil národní investiční plán. Proč? Co vás vedlo ke správní žalobě? Tak já určitě nejsem člověk, který by, se, který by se hrnul do toho, že bude podávat žalobu. Já jsem se třikrát obrátil na pana premiéra s korektní žádostí, aby zveřejnil Národní investiční plán, který představil na tiskové konferenci minulý rok v listopadu. Ten Národní investiční plán obsahuje projekty za 3,5 bilionu korun. Je to v podstatě největší balík investic, který kdy Česká republika viděla. Pan premiér tvrdí, že tam je 17 tisíc projektů, šermoval v tím poslanecké sněmovně na na jednání v interpelacích a bohužel odmítl nám to poskytnout, ačkoliv už sám tvrdí, že, nebo bylo to představeno na tiskové konferenci, tvrdí, že se podle toho sestavoval rozpočet minulý rok, že se podle toho sestavuje rozpočet tento rok. A samozřejmě my víme, že premiér v podstatě v rámci nějaké volební kampaně objížděl celou republiku a sliboval ve všech regionech, všem starostům, že bude řešit za ně problémy, které mají řešit tito starostové ze svých komunálních rozpočtů, takže vláda přijde a vyřeší to za ně. A myslím si, že je logické, aby tedy byl zveřejněn ten seznam všech těchto z těch slibů, který pan premiér učinil za peníze daňových poplatníků, a abychom viděli, jaké investice skutečně... Byly vybrány k realizaci a aby byly zveřejněny transparentně postupy, jak se tyto investice vybírají. Protože to samozřejmě je zásadní věc, protože může tam dojít k tomu, že jsou například preferování, preferování starostové z nějakého politického hnutí, se stejného, který zrovna se stává vláda. Může tam dojít k tomu, že jsou preferovány investice, které se nevyplatí, které jsou zbytečné a proto je potřeba apelovat na to, aby ty postupy při výběru investic byly transparentní. Vysvětlil vám Babiš, proč zatím nechce plán zveřejnit. Jinými slovy, proč vám ho nechce poskytnout, ty detaily. Tak on nám to vysvětlil několikrát různým způsobem. Pamatuji si, že na jednání poslanecké sněmovny se rozkřikoval, že nám ho nikdy nedá, že jsme opozice, že to je jeho know-how a tak dále. Já si myslím, že opravdu Andrej Babiš není první člověk na světě, který by vymyslel, že investice ve státě se musí plánovat a že je dobré mít přehled o tom, co kde má vláda stavět. Takže to bylo jedno vysvětlení, pak zase začal říkat, že tedy ten plán ještě není připraven, že není hotov, ale případě, že by nebyl hotov, tak nerozumím potom, proč už přesně ví, kolik peněz se z něj bude platit, proč, k ně, proč ho představuje na tiskové konferenci, proč ví, kolik přesně projektů zahrnuje. Takže i ani toto vysvětlení není důvěryhodné. Nicméně, já jsem velmi rád, ať už to skončí jakoliv, že v podstatě tou naší iniciativou se názor pana premiéra změnil a pan premiér přislíbil, že ten plán zveřejní, zatímco tady tedy do nedávna tvrdil, že to je jeho know-how a že tady budeme utrácet 3,5 bilionu podle nějakého tajného dokumentu. On označoval váš krok, tady myslím to podání žaloby za plácání a investiční plánek, tady vlastně teď jste potvrdil, chce zveřejně do Vánoc a konzultovat ho s veřejností. To, to ještě pro vás v pořádku, ten termín? Tak my bychom chtěli. Samoz... Takhle, pan premiér tedy asi tím přiznává, že ten plán ještě není hotový, že tedy. Představoval asi na té tiskové konferenci nějaký draft z toho plánu, který už se nicméně aplikuje. Já jsem, rád toho, že, já jsem rád, že se nám podařilo dosáhnout toho, že ten plán bude zveřejněn. Samozřejmě přál bych si, aby byl zveřejněn co nejdříve, abychom se mohli věcně bavit a v poslanecké sněmovně, která má kontrolovat uh, fungování vlády, aby nám tady nevznikly nějaké uh, nesmyslné investice státu, uh, ať už uh, jsou to některé plánované obrovské dopravní stavby typu Dunaj od Ralabe, u kterých, u kterých, není jasná návratnost a to, že se skutečně vyplatí a ne, že budou daňoví poplatníci jenom platit stovky miliard z nějakého plezíru. Máme tady samozřejmě velkou otázku jaderných elektráren, kde se ukazuje, že v podstatě v Evropě v posledních několika desítkách letech se úplně několik posledních desítkách let se nedaří úplně zprovoznit a řekněme, efektivně provozovat ty jaderné elektrárny. Takže to jsou samozřejmě věci, které by asi měly být v tom národním investičním plánu. Chceme vidět, kolik peněz to bude stát daňové poplatníky a jestli vláda skutečně propočítala, že ty peníze e, se nám vrátí, protože podle toho by se právě ty investice měly vybírat. Vy jste podal správní žalobu svým jménem a pro jistotu hned dvě, jednu na vládu, druhou na úřad vlády. Proč? No to je čistě z procesní opatrnosti, protože je to poměrně nový institut. V podstatě doteďka vždy vždycky poslanci, když jejich zákonné právo na informace od vlády nebylo respektováno, když vláda porušila jednací řád a neposkytla ty informace, které si vyžádal poslanec, tak prostě stáhli ocas a nechali si to líbit. Ale samozřejmě, pokud poslanec vykonává svoji práci tak ledabile, že si ani nezjistí ty informace, na které má právo a nechá se tímto způsobem zahnat vládou do kouta, tak nefunguje opoziční kontrola vlády a hrozí plítvání, hrozí korupce, zneužití veřejných prostředků a podobně. Takže my chceme, aby se důsledně dodržoval jednací řád poslanecké sněmovny a vláda poskytovala poslancům informace tak, aby mohli plnit svoji kontrolní úlohu, což poslanecká sněmovna má podle ústavy České republiky vykonávat. A Chalku, není to jen gesto, Městský soud v Praze, jak víte, řeší správní žalobu v průměru 569 dní. Já myslím, že v podstatě Andrej Babiš už nám nějakým způsobem vyhověl, takže pokud ten plán bude zveřejněn, tak my tu žalobu vezmeme zpátky a pan premiér zaplatí náklady řízení. Takže jste nepožádal o přednostní projednání. Je to ta možnost? Uh, ta možnost tam je, my to zvažujeme, zda to požádat. Ty soudy to nevždycky uh, uznávají, samozřejmě protože je to i nefér vůči jiným účastníkům řízení, kteří podali žalobu dříve. Ale já si myslím, že tohle je vážný problém. Není to, váž... Není to problém, který bychom měli řešit my, je to problém, který by měla řešit paní Benešová. Já jsem se teď konc na aktuální statistiky, které zveřejnil Nejvyšší kontrolní úřad k výkonnosti českých soudů. A ve správním soudnictví, čili k těm zásadním soudům, které mají kontrolovat, že naše úřady dodržují zákony, že nedochází k bezpráví a podobně, tak skutečně ta situace se tam ještě dramaticky zhoršuje, že se prodlužuje tzv. dispoziční čas, což je doba, za kterou se vlastně vymění ty případy na tom soudě. To tohle je obrovský problém, a uh, ty případy se tam hromadí, a ministerstvo to neřeší. Já jsem to samozřejmě diskutoval s radou představitelů justice, kteří si stěžují, že ta, ta situace opravdu, zejména na Městském soudě v Praze, který kontroluje v podstatě všechny úřady, které, jsou, které mají sídlo uh, v Praze, tak. Uh, takže tam nejsou přidělováni. Dostatečný, není tam přidělován dostatečný počet soudců tak, aby zvládali tu agendu. A ministerstvo celkově neřeší ten zásadní problém s těmi velmi špatnými statistikami. Posloucháte Interview Plus, hostem je místo předseda Pirátů a předseda poslaneckého klubu této strany Jakub Michálek. Váš předseda Ivan Bartoš zveřejnil podmínky, podle kterých by případně Piráti vybírali nominanty na ministry. O tom, kdo by nakonec do vlády usedl, by rozhodlo celostátní fórum strany už v březnu 2021, a to znamená ještě před kampaní a půl roku před volbami. Není to celé trochu předčasné? My jsme zveřejnili v podstatě plán, podle kterého bychom chtěli, a samozřejmě to byla věc, která byla projednávána na vedení strany několik měsíců, podle kterého bychom chtěli zajistit, že naši lidi, ať už jsou to poslanci nebo ať už jsou to zastupitelé, kterých máme asi 300 po celé republice, budeme mít další krajské zastupitelé pravděpodobně, anebo ať už jsou to expert, experti z veřejnosti, tak aby na sobě pracovali a osvojovali si kompetence, které jsou důležité pro úspěšnou práci na ministerstvu, protože uh, chceme se samozřejmě poučit z té celé řady stran, uh, včetně tedy vládního ANO, které už mají asi čtvrtého ministra spravedlnosti na ministerstvu dopravy, taky došlo uh, ke změně a uh, opravdu bychom chtěli, aby naši lidé byli po všech stránkách uh, připraveni na to, uh, pokud Pirátská strana uspěje v příštích volbách, že budou, moc, uh, že budou moci vykonávat uh, svoji pravomoc a řídit to ministerstvo od prvního dne, kdy do toho úřadu budou mít sestavený kvalitní tým a podobně. Mezi požadované schopnosti kandidáta patří vzdělání v oboru, případně odpovídající zkušenosti, připravený odborný tým, nebo alespoň vize, jak ho sestavit. Za sebou by pak měl mít, cituji, relevantní politický či občanský výsledek, o kterém veřejnost ví. Jak této formulaci rozumíte? Nemůžete to vysvětlit? No nechceme, aby se v podstatě někdo rozhodl jen tak z členů nebo z veřejnosti, že se stane ministrem za Piráty, ale musí tam skutečně být to, že, je to, že člověk nastoupí do takto významného úřadu ministra, který má zodpovědnost za rezort v řádu miliard korun. Takže tomu předchází nějaká relevantní zkušenost z veřejného života, že ten člověk už pro lidi něco udělal. Nemusí to být nutně, že řídil předtím nějaký jiný úřad nebo byl politik někde, když se podíváme na paní prezidentku Čaputovou na Slovensku, tak paní prezidentka Čaputová například byla občansky angažovaná, bojovala proti tomu, aby se vyřešil problém nelegální skládky na Slovensku. Takže i takovýto výsledek, kdy, se tomu, kdy je vidět, že ten člověk dokáže dotáhnout něco do konce, že tam vydrží, protože, protože ty problémy jsou dlouhodobé, není možné, aby se to prostě řada těch věcí se nedá vyřešit za pár dnů, tak je potřeba, aby ten člověk už zkrátka měl něco za sebou. Další z požadavků, minister by měl znát klíčové osobnosti zájmové lobby ve své oblasti. To se dá vykládat skoro různě. Má být z lobbysty za dobře? To určitě ne a když se podíváte na některé naše poslance, město z toho asi nevíjímaje, tak třeba moje vztahy s kolegy z advokátní komory nejsou úplně růžové. Občas se vyjadřují velmi kriticky vůči, vůči tomu, co my třeba navolujeme jako elektronický soudní spis a tak dále, přístup na dálku, ale je potřeba, aby ten člověk, který tam nastoupí, tak od prvního dne v podstatě věděl, co ty zájmové skupiny jsou zač, co chtějí, v podstatě v jakém směru se ho budou snažit ovlivňovat a tak dále, protože jinak tam samozřejmě hrozí, že ten člověk, si bude že ten člověk který bude neznalý toho prostředí, tak podlehne tomu, že si bude myslet, že jsou to nějaký dobrý kamarádi, kteří mu chtějí pomoct v dobré víře, ale vždycky musí ten člověk mít kritické myšlení, vyhodnotit si to, jestli to skutečně odpovídá programu, se kterým jsme se kterým jsme kandidovali a uspěli ve volbách. Zdá se, že bez účtu na sociálních sítích nebo alespoň blogu na internetu nemá uchazeč šanci stát se ministrem. Proč by ho mělo něco takového diskvalifikovat? Já říkám, že by ho to mělo diskvalifikovat, jsou to určité ideální požadavky a jedním z těch požadavků samozřejmě je, aby ten ministr nežil ve slonovinové věži, ale by komunikoval s občany, ať už je to v reálu, to znamená na různých setkáních, to znamená, aby vyrazil třeba i do regionu a podobně, ale taky na internet, protože velká část dnešní populace komunikuje s politiky právě přes internet a je potřeba, aby ten ministr obhajoval program, se kterým, nebo který realizuje na tom ministerstvu před občany, odpovídal na jejich dotazy a to je, je to určit, o určité transparentnosti jednání toho našeho politického představitele. Piráti hodlají zřídit nové ministerstvo informatiky, to už tady bylo. Co si o toho slibujete? Tak když se podíváme na současný stav informatiky v České republice, tak je to prostě katastrofa. V podstatě na ministerstvo, když se podíváte na zprávu Nejvyššího kontrolního úřadu, tak tam upozorňuje na obrovské neefektivity v investicích. Já mám na starosti třeba rezortní tým v oblasti spravedlnosti a bojujeme neustále s tím, že ministerstvo spravedlnosti je závislé na dodavatelích těch softwarových služeb. Už to tam trvá 20 let, platí se obrovské částky a ten dodavatel, což je firma CCA, tak není ochotný, změnit ten způsob fungování. Není samozřejmě ochotný se v podstatě zdát té své pozice, kterou už si tam 20 let udržuje. A tady ministr by podle našeho názoru měl být radikální, měl by Přeseknout tyhle si dlouhou dobu trvající kontrakty stejným způsobem, jako jsme to udělali uh, kdysi uh, na Pražském magistrátu, kde já jsem byl zastupitel a s paní primátorkou Krnáčovou jsme řešili problém Open Card a podařilo se nám to skutečně vyřešit. Tam byla velká závislost na firmě e Services. Praha byla rukojmím této společnosti, která požadovala další a další platby v řádu desítkách milionů. A pak jsme spustili, respektive to už byla velká zásluha, zejména teda, Pani primátorky, my jsme se angažovali spíš v té první fázi. Každopádně skončilo to tím, že že byla Card nahrazena lítačkou a teď se dá, bude v tom projektu pokračovat. Změněný koncept vyvolal i kritiku, mimo jiné prý zvýhodňuje poslance se jejich aparátem. Není to pravda? Já si myslím, že ty podmínky jsou, jsou rovné a kdo se chce prosadit, kdo je aktivní, tak má tu šanci. Ostatně. Já jsem taky začínal v Pirátské straně od píky, a naši zastupitelé, kteří jsou, kde už my máme řadu uvolněných zastupitelů, kteří se věnují své funkci na v městech a podobně. A mají taky nějaký aparát, tak samozřejmě získávají zkušenosti. Ale určitě to není o tom, že by každý člověk měl nějaké rovné právo se stát ministrem. Je to o tom, abychom vybrali ty nejschopnější, kteří to zvládnou dělat tak, aby dělali čest naší straně a tak, aby dodali to, co občané od, od těch ministrů očekávají. A z čeho vyplývá váš optimismus, že byste po příštích volbách mohli mluvit o sestavování kabinetu? Tak uh, myslím si, že když se podíváme na průzkumy a na to, jak si vedeme od posledních voleb, tak se ukazuje, že pirátská strana získává tu důvěru. My jsme v podstatě nabrali 6% bodů, je to nejvíc ze všech politických stran od posledních voleb máme expertízu ve všech oblastech, naši poslanci se tomu věnují a myslím si, že posouvají v řadě případů ten pohled velmi dopředu. Když se podívám třeba na ty na exekuce, kde tady prostě je pořád přetrvávající problém, že jeden člověk může mít několik exekutorů z celé republiky, kteří jsou na úplně opačném konci republiky, tak jsme tady předložili návrh a už pomaličku do, jsme málem dotlačili ministerstva a možná, že se nám to podaří do toho, že ministerstvo bude akceptovat územní působnost podle krajů u exekutorů, tak, aby nedocházelo k tomu, že v podstatě jeden podnikatel, který má jednoho zaměstnance, který je v exekuci, tak dostává papíry od deseti různých exekutorů, kteří se domáhají srážek zemzdy. Takže to je to, naprosto neefektivní, vlastně od, odpracujete. Ale vy sám si řeknete o ministerstvo křeslo, o, o spravedlnost? Uh, tak já myslím, že to není takhle úplně, že by se někdo říkal o křesla, každopádně já na sobě pracuju a doufám, že budou stejně tak na sobě pracovat i naši další poslanci, i naši další zastupitelé a já se vinu spravedlnosti poslouchám e, názory, které mají soudní představitelé a v případech, kdy dochází k zásahům do nezávislosti justice, jako bylo třeba e, letos v lednu, kdy se projednávala prezidentská kauza, tak se zastávám těch, e, jako těch Děkuji vám za rozhovor. Děkuji za pozvání a přeju vám hezký den.